Strana 34, cvičení 2. Jsme na stránce, která je nadepsána příklady k procvičení, takže samostatně vše přečtěte a vypracujte. Přerušte si video, za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. Tak si myslím, že tyhle ty příklady byly jednoduché, jak jste si poradili s Ačkem. Teď je letos 52 let, ve kterém roce se narodila. No ono záleží, kdy je to letos. Protože pokud, kdyby bylo letos rok 2017, což asi není, tak by se teta narodila v roce 1965, 2017 minus 52. Ono může být třeba letos 2018. Takže 2018 minus 52 rovná se 1966. No a jestli už je rok 2019, jo, to nevím, kdy se koukáte na tohleto video. Takže se podíváme na Bčko. Letadlo letělo ve výšce 9200 metrů, poté vystoupalo o 2,5 km výše. Takže tady určitě je potřeba převést tyhle ty kilometry, kilometry na metry, takže 1 km 1000 metrů, takže těch metrů bude tisíckrát víc, 3 nuly doprava, 31 místa, takže 2500 metrů. No a podíváme se na řešení. Ano, tady udělali ten převod. Když vystoupalo do výše, výška se zvýšila, sečetli a dostali jste výsledek 11700 metrů. Tak já si myslím, že tyhle ty příklady zase tak těžké nebyly.